skáču, ne? Ne, dělej! Dělej, ne! Zadní! Zadní úplně, zadní úplně! Ne! Levíjak zadní! Levíjak zadní! Ej! Dostaní! Dostaní! Levíjak zadní, dostaní! Znova, znova, znova! Znova! Nerví se s ním, nerví se s ním! Nerví se, nerví se zbytečně! A zna, znova! A spodek, spodek, pravý spodek! Pravý spodek! Nahoru a spodek! Nahoru a spodek! Tak! Zadní! Zadní! Tak! Otoč ho, otoč! Nerví! Tak! Ne, leva prava! Leva prava! Připrav si ho! Připrav si ho! Nečekaj! Otoč ho, otoč ho! Ne, zadní, zadní, zadní! Zadní rukou začínej, je opačný gard, zadní rukou. Zadní rukou, připrav si ho a zadní. Zadní, dělej. Dělej, zavěr, zavěr. Druhé kolo. Je opačný gard, začíne hned, příprava. Marek, zadní. Zadní, levý hák, je opačný gard. Box. Hned, zadní, hned. Spodej! Spodej! Hej! Hej! Povolu, povolu! Nečekej, nečekej, Maro! Dívej na něho! Pojď do něho, Maro, pojď! Zadní, zadní! Dostaň! Dostaň! Ne, ne, zadní! Zadní, ne, ne! Zadní! Zadní, Maro, ne! Zadní, Maro! Vracej se, Marek, vracej se! Zadní, levíhák, zadní, levíhák! Beránek pro! Pokud patří
aj počkáte.